Tak, právě se nacházíme v Singapuru v obchodáku CityLink. Jdeme se tady podívat na Bitcoin bankomat od firmy Lamasu. Tady je krátký návod, jak ovládat bankomat. Nachází se na, podle mě ruším obchodáku, vedle je TCC, to je nějaká kavárnička, sendviče a tak dále. Tak Terka nám zkusí teda vyzkoušet, jak těžký je ovládat tento bankomat. Terko, můžeš začít? Tak, podíváme se zblízka, start. Přístroj po nás chce naskenovat QR kód, tak ukáž, QR kód máme na Bitcoin aplikaci. Tak, to bylo úspěšné. Teď to chce vložit singapurské dolary, 1,74 mil bitcoinů a aktuálně kurz je 572 singapurských dolarů. Terka nám tam vloží nějaké peníze. Tak, peníze to spolklo. Teď to nabízí. Kurz poslal bitcoiny 3,41 mil. Tak do toho. A už to je. Dostali jsme 3,49 mil bitcoinů za 2 singapurské dolary. Bylo to docela rychlý, opravdu to odpovídá 15 vteřinám. Tak jsme našli druhý Bitcoin bankomat, tentokrát Funan Digital Center, obchodák hlavně s elektronikou. Je to od společnosti Numoney, která to je singapurská firma. Když jsme zkoušeli tento bankomat, tak jsme zjistili, že bohužel je potřeba na ověření i singapurské číslo, které můžete vidět tady, mobile number. A pak až se dostaneme QR kódu, jelikož singapurské číslo nemáme, tak se bohužel dál nedostaneme. Terka nám tady klikne, jak vypadá menu. Můžete si zvolit, jakou chcete částku, 10 singapurských dolarů, 20, 30, 40 a tak dále. Tady jsme se prodejce a bylo nám znamená, že bohužel můžete vkládat pouze 10 dolarovky, to znamená, že když chcete vybrat za 50 dolarů, musíte vždycky vložit 5x10 dolarovek. Tady máme aktuální kurz, Terka nám ještě klikne dál, next, a tady už bohužel se dál nedostaneme, protože je potřeba vložit číslo, které začíná na 65, což je singapurská předvolba. Tak, Terka zadá teďka singapurské číslo, které nám propůjčila prodavačka. Dáme OK. Tak, teď je potřeba QR kód. Já Terce půjčím svůj telefon s QR kódem. Tady necháme naskenovat. Teď jsme se dostali do dalšího menu. Potvrdíme confirm. Tak. Tady dostaneme za 10 dolarů 16 mil bitcoinů. Tak, Terka vloží 10 bankovku. OK, peníze byly přijaty. A je to, máme tu nějaké potvrzení. Ukáž, se ostříme. Sender mobile number will receive an SMS update on your transaction shortly. Tak dáme print. Už nám to tiskne listek. A prodavačka nám signalizuje, že dostala SMS. Jenom zaostříme.
A je to tam. Lístek se nám vytiskl? Ne. Lístek se nám nevytiskl. Tak uvidíme, jestli pak bitcoiny přijdou. Tak jsme objevili třetí Bitcoin bankomat, tentokrát v restauraci Bartini, Singapur. Takhle vypadá bankomat, je to trošku větší krabice. Tady je menu, buy Bitcoin, sell Bitcoin, redeem ticket. Tady je na konci skener na ruky, ID skener, barcode skener. A je to od Coin Republic, Bitcoiniacs. Terka nám vyzkouší zase koupit nějaké bitcoiny. Tak, dáme buy Bitcoin. Teď naskenuje naši adresu z telefonu. Dále výzru. Tady máme trošku problém. Zkus to narovnat. Už. Takže adresu nám to rozpoznalo. A tady jsme zůstali trčet, když jsme zkoušeli před videem, jestli to vůbec funguje. Číšník nám bohužel řekl, že se ho na žádné dotazy ohledně tohle stroju ptát nemáme. A vypadá to, že se to načítá. Je tu uvedené číslo a e-mail. Dnes ještě zkusíme napsat e-mail na Coin Republic. Jestli to třeba nestihnou opravit, aby jsme vám to mohli tady ukázat, jak to funguje. Tak, náš poslední den v Singapuru, vrátili jsme se zpět do klubu Bartini a tentokrát už by bankomat od Robocoinu měl fungovat. Tady je. Aktuální kurz, je tam docela velký spread, buy je za $608, singapurských, sell je 545. Terka nám zase tradičně zkusí teda prvně koupit, takže dá buy. Teďka je potřeba naskenovat adresu, takže naskenujeme dole. Adresa byla docela rychle rozeznána a tady jsme minule zostali trčet. Smrtelné tečky, které se nenačítaly. Uvidíme, jestli to teď půjde dál. A už jsme dostali lísteček. Tam je co? This is your unique transaction number. Dobrá, tak to máme na příště a už se nám tu nabídla možnost depozit peníze. Takže zkusíme 2 singapurské dolary. Rozeznalo to $2. Dáme pokračovat. Finish. Zase načítáme. Kurz je mimochodem $576 singapurských. Co to dostaneme? 0,003 bitcoiny. Načítáme. Není to tak rychle jako u Lamasu, ale snad to klapne. A je to success. Dostali jsme si lísteček zase. Co tam je? Proof of true case. Ano. Máme peníze. Takže tak funguje depozit. A zkusíme i ještě výběr. Tak dáme finish, dáme sell bitcoin. Tak zase se nám načítá. Tady jde minimálně teda 10 dolarů, i když nevím, na co je minus, asi aby jsme vrátili zpět možnost. Tak dáme next. Tady je už zase nižší kurz, $544. Teď nám to vytisklo lísteček. A na lístečku je bitcoinová adresa, kam máme poslat bitcoiny. Tak, Terka už se tady připojila na internet. Teďka na aplikaci naskenuje kód.
Vklad byl rozeznán a C0,01 dostaneme 167 korun. Teda pošleme 167 korun. Tak dej poslat. Dole. Posíláme. Je to jinak i s miners fee je to napsáno. A naše peníze už jsou poslány. Tak. Co dál? Teď musíme vydržet. Majitel nám říkal, že zhruba 10 minut trvá, než proběhne veškerá verifikace a my budeme schopni vybrat peníze. Takže zrovna teďka pauzu video a uvidíme, co dál. Tak, pořád ještě čekáme, zatím tady confirm nemám, ale zkusíme to. A mimochodem jsme tady v restauraci, takže jsme si museli dát pivo za $10, aby jsme tu aspoň neseděli o suchu. Terka to teda zkusí znovu, jestli už nějaká ta confirmation proběhla. Takže redeem, naskenujeme znovu tiket. OK. Pokračujeme, withdraw. A ještě ne, tak ještě musíme čekat. Dobrá, no, už tu čekáme asi jak dlouho? Tak 5-6 minut určitě. 5-6 minut, dobrá. Tak doufám, že nebudeme muset dávat ještě další pivo za dalších $10. Takže už máme první konfirmaci, začali jsme 38 a teď je 59, to znamená 22 minut. Terka to vyzkouší znova. Tak, kód je naskenovaný, pro. Načítá. A je to tam? Máme peníze po 22 minutách, tady confirmation a dole na nás čekají peníze. Je to tam.